kalkulátor z televizní soutěže Na lovu a taky učitel zeměpisu a matematiky na základní škole ve Vrchlabí, Jakub Kvášovský. Dobrý den vám přeju, vítejte v DVTV. Dobrý den. Na Nově, co by lovec, často deptáte soutěžící tím, co všechno víte. Jak často deptají vás vaši žáci tím, co všechno nevědí? No to je téměř každý den, teda to jako i teďka vlastně, když jsme měli reparáty, tak já jsem si říkal, že přijdou alespoň trošku připravený, ale hrůza. Člověk musí občas fakt přimhouřit oko a je to čím dál horší. Jak to zvládat právě s tím, kolik toho víte vy sám? No, tak jako když mi přinese holčina referát na nějaké město a první, co tam je, tak historie obojí tvrdá i, tak jako úplně se mi protáčí panenky. To, myslím si, že češtinářka by z toho mohla dostat i infarkt, ale nějak prostě ty děcka to teďka už mají trošičku jinak nastavený. Zas umějí spoustu věcí s počítačema a s mobilama, což já neumím třeba. A ty reparáty dopadly jak? No, tak většina projde, jo, půjdou dál, jo, ale někteří si budou muset zopakovat ročník. Jak moc vaši žáci kontrují tím, co je také vaší náplní, to znamená soutěžní pořad Na lovu, že vám někdo řekne, tady nejste, ale pane učiteli, Na lovu. Jste to slyšeli? To ne. To by se nedovolili. Spíš se jakhle zeptají, co a jak, co bylo na natáčení. Oni tak jako poznají, že jsem třeba byl natáčet a takhle nedovolí nějaký jako extra rýpavý poznámky. Občas řeknou, pane učitel, včera vám to moc nešlo, ale ono to včera to šlo v televizi a natáčelo se to před 3 měsíci, takže já už třeba si ani nevzpomínám, co to bylo za díl, když jsem to neviděl. Ale předpokládám, že přezdívka kalkulátor, ta je taková proměnlivá, že byste ji měl i na lovu, i ve škole? To asi jo, tak občas to zazní, ať už ve škole kalkulátor, nebo i na orientáku, to jsem slyšel nějaký mladý kluky, když jsem dobíhal, hele, kalkulátor, jo, a tak. Takže to se už uchytilo. Jak se učitel z Vrchlabí vůbec dostane do soutěžního pořadu Na lovu? Já jsem byl osloven z šéfem hospodského kvízu. Bylo nás víc, co jsme hráli nějakou aplikaci kvíz do kapsy a tam jsem se držel v čelních pozicích. A pak podle mě ještě nějaký další lidi mě doporučovali, že jsem byl dobrý v soutěžích televizních AZ kvízu, v milionáři a tak, že jsem něco vyhrál a na nejslabší máte padáka. No tak jsem si říkal, no tak ježiši, zkusím další televizní soutěž, ale v tu chvíli jsem vůbec nevěděl, že jdu jakoby na pozici lovce, což mi bylo až pak vysvětleno. Já jsem myslel, že půjdu jako konkurs na nějakého soutěžícího a že to bude třeba nějaká týmová hra. Vůbec jsem o tom neměl ponětí a já jsem jako lenoch docela, tak jsem si o tom ani nic nehledal. A pak když mi poslali nějaký videa a jde nám o pozici lovce. Říkám, aha, ty jo, tak ale zkusil jsem to a vyšlo to. No, a co všechno jste musel během toho absolvovat, než jste si definitivně plácli? Spoustu věcí. Začalo to v tvrdém covidu, kdy to bylo vlastně všechno online, takže první byl nějaký vstupní test s producentkou a pohovor a ona říkala, když skončila, jo, doporučím vás režisérovi, předám to, zkusíme prostě normální casting u nás, takže jsem si musel vyřídit nějaký povolení, že jedu pracovně do Prahy, protože v tu dobu byl okres Trutnov uzavřený. Mm-hmm. Přijel jsem na Barrandov, tam jsme si napsali 100-otázkový test, zkusili jsme si hru vlastní a pak mi zavolali, že postupuju dál, že jsem ten test měl jeden z nejlepších a i ty kamerové zkoušky, že asi dopadly docela dobře a potom bylo spousta dalších a dalších testů a zkoušení. Původně jsem měl být spíš náhradník, protože jsme se podobali tady kolegovi Vševědovi, že já jsem měl brýle, no on taky, vlastně fousy oba dva a to, takže jsme byli podobní typy, ale oni mě teda upravili tak, aby jsme se opravdu lišili od sebe. Něco jiného je možná absolvovat konkurs a něco jiného potom definitivně říct, ano, jdu do toho. Jak moc velký boj vnitřní jste sám se sebou sváděl? Já jsem to řekl, ježiš, já jsem byl strašně nadšený, když mi zavolala producentka, jo, bereme vás, chceme vás. A potom teda, když jsem řekl, jo, jdu do toho, tak se mi to, domluvil jsem si to ve škole, že mě budou občas pouštět na třeba 1-2 dny v měsíci. No a pak se mi to začalo prostě všechno rozkládat v hlavě a měl jsem z toho chutí prostě nakonec říct, že do toho nepůjdu, ale kreativní producentka se vlastně se mnou pobavila o tom, já jsem si
já jsem se prošel v lese, vyčistil jsem si hlavu a řekl jsem si, nejdu do toho, prostě taková šance už nemusí nikdy přijít. A čeho jste se bál? No, že to nebudu stíhat, tak já mám ve škole spoustu práce, nějakou práci mám i s oddílem vlastně orientačního běhu a celkově, že toho bude strašně moc. Původně jsem si myslel, že bude potřeba víc dní ze školy. Bál jsem se toho, aby rodiče si třeba nestěžovali, že tam nejsem, ale ono to opravdu teďka vychází tak, že to je jeden, maximálně dva dny v měsíci. Jo? A já ještě zaplať mámu, nejsem moc nemocný, takže nakonec chybím třeba i méně než kolegové někteří. No. A o svých schopnostech, vědomostech jste vůbec nepochyboval? No, v tu chvíli ne. To pochybuju spíš teďka, protože jsme teďka dva měsíce nenatáčeli a nějak mně přijde, že jsem úplně strašně vygubovaný. No. Jsme včera trénovali s kolegama a říkám, tyjo, já nic nevím, já jsem nějaký zabržděnej, ale uvidíme, no, tak snad se do toho zase dostanu. To je, ale v tu chvíli ne, to jsem si říkal, no tak prostě chybu může udělat každý, splete se i ve svém oboru, to se prostě stane a já teda, mně přijde, že často spíš vytáhnu, víc věcí vytáhnu takových, který bych ani třeba normálně si nespomněl v tom stresu nahoře, než toho, co jako pokazím. Jo, že se mi ve stresu se vám přemýšlí. Jak jsem tam jako napružený, je to úplně něco jiného, než když my trénujeme s těma lovcema, tak já nejsem prostě tak jakoby na to nastavený a v tom stresu nahoře, kolikrát prostě jsem si říkal, tyjo, kde to ze mě vypadlo, jo, a že jsem si na tohle to vzpomněl, že jsem zrovna tohle vymyslel, jo, protože kolikrát to máme třeba, zkusíme si typnout aspoň a často mi ten typ třeba vyšel, jo, takže... Já mám úplně opačnou zkušenost, já byla takže už jenom ten úsměv říká všechno, ale mě právě ta nervozita strašně paralyzovala a to jsem si říká, že jsem docela zvyklá na kamery, ale právě to, jak je na vás upřená pozornost, teď jsem přestala úplně vnímat otázky všechno a tím pádem, že vy musíte být stoprocentně koncentrovaný vlastně na ten jeden okamžik a ta nervozita s vámi vůbec nic nedělá? Dělá, to vysvětlím, to prostě se stane, že se nakonec třeba jeden díl třeba ze 4 z 5 jako opravdu pokazím, ale spíš většinou to je tak, že se opravdu vyhecuju a jak sportovní výkon, prostě jdu a jedu prostě a i když udělám chybu, tak se pak jako jsem schopný dát dohromady. Jo, jako stane se, že prostě odpovím blbě z matematiky otázku, ze zemáku nějakou lehkou, což jsou moje obory, rozhodí mě to, pak o tom špekuluju a teďka půjdou určitě díly, kdy to bude vidět, že jsem byl třeba úplně jakoby mimo. Ale vy to dokážete hodit za hlavu, protože u mě, já jsem si vypěstovala asi doživotní alergii na název pořadu na lovu, protože ve mě to vždycky úplně rozvibruje a přesně si vybavím ten okamžik, kdy jsem tam stála a připadala jsem si nejhloupější člověk na celém světě. Takže vy to dokážete. Dokážu to, ale ne vždycky se to podaří. Když se to nepodaří, tak to pak je průšvih. Jo, to prostě... A hlavně opravdu tam, jak já se posadím, tak je to úplně jiný, než když se mě tady někdo třeba bude ptát jen tak na nějaký otázky, jak budu jako nekoncentrovaný a tak, ale tam se soustředím, prostě už jsem si vypracoval nějaký rituály, přijdu tam a říkám tak, teď Ondra čte, prostě poslouchej pořádně, odpovídej a jo, no, dokážu to. Už tohle se mi podařilo pořádně poslouchat. Kdo toho ví víc, vševěd nebo kalkulátor? Vševěd, jasně vševěd, to je blázen.